Hej kámo, měl by se rozhodnout, jakou cestu proud. Jakou cestou, kámo, město, no co, kde jste, z gesta, no co, zapověste, no co, mrtky, fakt zmizte, pryč, podívej se, kámo, kud kejzer, laser připálí, fakt brk, podívej se, kámo, brk je pryč, protože kud kejzer jako nálože, vyjebanej napalm, schazuju dolů, tak to napal, pak běž dolů, dívej, kámo, já jsem vážně školu, co, promaloval grafity. Kámo, dřív jsem to nepoznal, ale dneska už to poznám. A dnes, hluboký les, byla to pást, tak tam fakt les, no co plnej její les, dívej na to, kudy lézt, z těch sraček pryč, kutkej zdrsem tak jak nic, dívej na to, kdo je víc, dívej na to, astronaut tady letí na měsíc. Dej mi tu víc, nebudu fakt tu drogy brát, dívej kámo, no co stát, taky vole skříženej, tak jako prsty na tvý ruce, když se co domlouvá. Nějaká dohoda, dívej, plážně fakt podchody Prahy, seru, dívej. Dívej na ty fetky, pikošlapky chodí po ulici. A není to hezký, podívej, dřív to byly holky hezký, teďka co jsou fakt naplesklý, no co rukáv navždy dole, radši bro. Dřív jsem byl fakt taky totiž vyjebaný plavidlo. Kámo, o takovouhle čupku bych si nemohl přát kolo, ti říkám. Ani kolo. Kolo, kruhy, kolo. V životě si ujel vakem. Fílo, roztoč kolo, toče, dá mi nějaký skreče. Scratch, no co křeč, no co kde, fucking je, no co kámo, nevidět, no co fakt může. Podívej, doufám, že tu fakt nikoho neruším. No co kámo, dřív jsem byl doughboy, v tom až po uši. No co 2.18 dole, 8.8 no. Dívej kámo, no co to je rozjebanej fakt tvůj nos. No co není tady třeba, dívej, aby se tu chleba krájel tupým nožem, no co ne. Ta pila nezeře, když na ní tlačíš, tak mě tu nehroď bro, jestli kámo vážně spěcháš,